Dotkni se vědy. Týden vědy a techniky. Mám přednášku, nebo začínáme přednáškou magnetické pole Země a jeho význam pro život. A přednášejícím je pan doktor Petrovský a já věřím, že si to dneska užijete. Jedna, dvě, slyšíte mě všichni? Takže dobré ráno, dámy a pánové, slečny a kluci. Oficiální část skončila, doufám, že jo? To byla jediná oficiální část. Takže já si sundám sako, ať jsem normální. Protože sako a kravata, to je taková poloviční smrt pro mě. Jak jste slyšeli, jmenuji se Eduard Petrovský, pracuji v Geofyzikálním ústavu Akademie věd, kde jsem od konce svého studia, někdy ještě před revolucí, zabývám se tak trochu magnetickým polem Země a různými problémy, které s tím souvisí. Během této dnešní přednášky bych vás chtěl poprosit o dvě věci. Za prvé, promiňte, když někdy se nějak překecnu, nebo v mém proslovu bude slovenské slovíčko, protože jsem původem Slovák, ale budu se snažit mluvit podle možnosti spisovně česky. A za druhé, pokud vás cokoliv napadne a chtěli byste se už i během té přednášky zeptat, nestyďte se, klidně zvedněte ruku, zeptejte se dostatečně nahlas, přeruším přednášku a pokusím se vám to nějak zodpovědět nebo vysvětlit. Přednáška by měla být nějakých 45 až 40 minut a pak bude čas na diskusi. Pokud někdo usne, nevadí mi to, hlavně nechrápejte. Tak. A kde mám ovládač? Tamhle. Jste všichni středoškoláci, koukám, a je tady pár dospělých lidí. Zeptám se vás na úvod. Fyzika, říká vám to něco? Máte rádi, nemáte rádi? Moc ne, co? Dneska ji máte rádi, protože nejste ve škole. Magnetismus, říká vám něco? Že jo. Šachové figurky z magnetky dole, zkoušeli jste jako malé děti dát k sobě. Někdy se stucnou, přilepí, jindy zase nejdou spojit. Takže asi víte, že magnetické pole působí silou na určité objekty ve svém okolí. A zemské magnetické pole má stejný mechanismus působení jak na nás, tak na všechno možné, na všechny předměty ve svém okolí, na předměty, které jsou schopny reagovat na magnetické pole. Všechny předměty nějak reagují. Víte o tom, že i voda reaguje na magnetické pole? Nevíte. Reaguje. Velmi slabě, ale reaguje. Jsou v ní elektrony, jsou v ní atomy, které se skládají z jáder a elektronů. Elektrony, jakožto pohybující se nabité částice, reagují na magnetické pole. Takže veškerá hmota nějakým způsobem reaguje, ale to zemské magnetické pole je velmi slabé na to, aby ovlivňovalo třeba pohyb elektronů někde v drátech. I když i takové případy jsou, a já se v té přednášce o tom zmíním. Takže zemské magnetické pole a jeho význam pro život. Jsem natáčen, nesmím se točit moc profilu. Lidstvo již dávno využívá magnetické pole Země ke své orientaci. Určitě jste měli v ruce kompas, buzolu a víte, že střelka kompasu by měla ukazovat na sever. Nesmíte být někde blízko řípu, to vám bude spíš ukazovat na ten říp, nežli na sever. Takže takovéto základní působení zemského pole je známo již hodně dávno. Féničtí mořeplavci to už znali. První skutečně, řekněme, sofistikovaný pokus s kompasem udělal kdysi před několika staletími čínský vědec Shen Kuo, který opravdu udělal pokus s kompasem a dokonce přišel na to, že ten kompas neukazuje přesně na geografický sever, ale je trochu vychýlený, čemuž se říká deklinace. Takže on byl první, který zavedl ten pojem deklinace magnetického pole. No a jak jsem říkal, tak magnetické pole působí na v podstatě všechny hmotné objekty ve svém okolí, které reagují více nebo méně intenzivně na siločary magnetického pole. To, co tady vidíte,
běžet, tomu se říká siločary, protože to silové působení je podél jakýchsi virtuálních čár. Nejsou to skutečně čáry, ale něco virtuálního. Měli jste pokus ve fyzice, kdy se dají zobrazit siločary magnetického pole obecně? Jo? Měli. A dělali jste to s drátem a proudem protékajícím přes ten drát a pak piliny nějaké železné nebo něco takového? Dobře, my jsme to dělali takhle ještě kdysi na střední škole. Čili magnetické pole Země, ten základní význam pro náš život je orientace, ať již jsou to přespolní běžci, kteří se také někdy ztratí, mají špatný kompas, neumí se orientovat, neumí zacházet s kompasem, mají něco kovového v kapse a prostě ten kompas jim ukazuje špatně. Tohle je obrázek starého námořního kompasu, kdy stačilo, aby rošťák námořník zapomněl pod kompasem, pod tím stojanem sekíru a kompas už ukazoval úplně někam jinam. Nicméně orientace člověka podlezemského magnetického pole. Co myslíte, co jsou tyhle dva obrázky? Tohle je kompas, tohle je kompas. Víte, kde to je? V letadle, přesně tak. Boeing 737, Airbus 320, moderní letadla, pořád tam je klasický kompas jako třetí záložní systém pro navigaci, pro orientaci. Nevěřil jsem tomu, ale asi před 10 lety jsem letěl velkým letadlem někde z Japonska do Paříže a náhoda nějak prostě se běhla, že mě kapitán pozval do kokpitu a ukazoval mi, ano, máme ještě tady tenhle kompas. Já jsem mu prozradil, že pracuji v ústavu, kde máme observatoř, která měří zemské magnetické pole, no tak se pochlubil a my tady máme kompas, který je jako třetí záložní systém. Čili i nyní v době super vyspělých technologií ještě pořád ten kompas je potřeba. Magnetické pole Země si můžete, nebo Zemi, si můžete představit, jako kdyby uvnitř někde v jádru té Země byl velký tyčový magnet a jako kdyby kolem Země jsme měli takhle siločáry zemského magnetického pole. Tohle to, takhle jednoduché, symetrické, hezké siločáry by byly v tom ideálním případě, kdyby ten zdroj magnetického pole byl opravdu jakoby tyčový magnet, takzvaný dipólový zdroj. Dva póly, severní, jižní. Nicméně víme, že to magnetické pole je složitější, ta tvorba magnetického pole není jenom pomocí nějakého tyčového magnetu, to je velmi zjednodušená představa. A tohle jsou siločáry podle modelu dvou amerických vědců, Glassmeyer Roberts, a vidíte, že siločáry ze severního pólu není jenom jeden severní magnetický pól, ale tady je jakoby další magnetický pól a prostě je to mnohem složitější. Čili to magnetické pole má dipolární nebo bipolární charakter, k tomu je ještě kvadrupolární, oktupolární, takže jsou tam ještě čtyři další póly, někdy ještě osm dalších pólů, které magnetické pole vycházející z těchto pólů je mnohem slabší. To hlavní je skutečně bipolární magnetické pole. To pole není takhle symetrické, ale je takhle protažené jedním směrem a sploštěle z druhého směru. Tušíme, co je tímhle směrem? Slunce. Jo, když něco říkáte, nestýjte se, nebojte se, řekněte hlasitěji. Čili je protáhle ve směru od slunce. To slunce nám deformuje zemské magnetické pole a je to dobře, že to zemské magnetické pole máme, protože teď vám řeknu to, co bych měl říkat až na závěr. Kdyby nebylo zemského magnetického pole, tak není život na Zemi. Magnetické pole není stabilní. Během historie Země se mění, ten magnetický sever a magnetický jih se čas od času nějak přehodí. To překlopení není ze dne na den, trvá to několik i tisíc let, to překlopení. Říká se tomu inverze zemského magnetického pole a statisticky k takové inverzi dochází jednou za 350 tisíc let. Je zajímavé, že zdá se, že teď jsme na počátku období inverze. Jo, jsou některá měření, která tomu napovídají, měření intenzity zemského magnetického pole ve vysokých zeměpisných šířkách,
intenzita za posledních několik desítek let poklesla o několik desítek procent. A to je jeden z příznaků začínající inverze. Takže až tady budete třeba za 200-300 let, možná zažijete polární záři nad Prahou. Je možné, že jsme na počátku období inverze. A to magnetické pole během toho procesu inverze, během toho přepolování je takhle nějak složité. Vidíte, těch pólů je tam najednou několik a to by se ten kompas zbláznil. Nedělejte orientační běhy v období inverze. I během toho svého stabilního období magnetické pole není pořád stabilní. Tady je taková jednoduchá mapka, kde vidíte, kde byl severní magnetický nebo magnetický pól na geografickém severu, který je v podstatě jižním magnetickým pólem, kde byl v jednotlivých letech od 1831 do 2005, takže nějakých 170-180 let. A vidíte, jak to hezky na tom severu Kanady, jak to prostě putuje a jde směrem ke geografickému severnímu pólu. Takže tomuhle se říká drift nebo shift zemského magnetického pole, pólu zemského magnetického pole. To opravdu během těch let se takhle mění a během milionů let, kdybyste viděli čáru, která představuje dráhu těch magnetických pólů, tak to je klikatice po povrchu zemském neskutečná. Je celý jeden vědní obor, který se zabývá právě rekonstrukcí putování zemských magnetických pólů. Tvorba. Jak jsem říkal, v uprostřed země si můžete představit velký permanentní magnet, ale ono ve skutečnosti je to mnohem, mnohem složitější. Jádro země, víme, co je jádro země, žhavé, tekuté, pak uvnitř je ještě pevné jadérko, ale to žhavé, tekuté je v podstatě železo, nikl a jonty železa, jonty niklu, pohybující se nabité částice, jakékoliv pohybující se nabité částice vytváří ve svém okolí magnetické pole. Takže díky tomu, že jádro je vlastně proud jontů nabitých elektrických částic, tak tenhle pohybující se to rotující, nějakým způsobem rotující jádro vytváří zemské magnetické pole. Tomu se říká geodynamo. Neptejte se mě na podrobnosti, jsou to nesmírně složité rovnice. Dělá se to, studuje se to tady v Čechách na jedné katedře na fakultě matematicko-fyzikální. Nesmírně náročná matematická záležitost to nějak namodelovat. A pořád nejsou tihle lidé spokojeni s výsledkem, když to srovnávají se skutečnými pozorováními. Jo? No vidíte. Nicméně už i při tom modelování se vychází z předpokladu, že ta hmota v jádře nerotuje nějak homogenně, nerotuje stejným způsobem, ale jsou tam oblasti, které každá z nich se pohybují svým způsobem. Jo? Tady jsou naznačené čtyři takové oblasti. A já se teď pokusím, jestli se povede, tady by mělo být video na YouTube, které vám ukazuje jednu z takovýchhle možných simulací, jak to uvnitř té země probíhá. Tyhle složité modely dokážou už vysvětlit i dlouhodobé změny zemského magnetického pole. Ne krátkodobé změny, takzvané exkurze, ale dlouhodobé změny, takzvané inverze, už dokážou nějakým způsobem vysvětlit. Tak, a půjdeme teď na něco mnohem zajímavějšího asi pro vás. No, ještě ne, ale za chvíli. Měření zemského magnetického pole. Náš ústav provozuje observatoř, která je v jižních Čechách, někde u vesnice Budkov. A tahle observatoř je součástí celosvětové sítě observatoří, která se jmenuje Intermagnet. Tahle celosvětová síť má 140 a něco observatoří, 141 nebo 143 observatoří po celém světě, včetně ostrůvku v oceánech a podobně. A každá z těch observatoří v rámci téhle sítě musí splňovat stejné standardy. To proto, aby data, která se získají, se daly navzájem vyměňovat, aby se mohly použít stejným způsobem a podobně.
Takže máme observatoř. Tyhle observatoře se musí stavět na klidných místech. Kdysi před mnoha lety se začínalo tady v Praze, první měření byla v Klementinu, kousek tady za rohem. Pak se, protože lidská činnost rušila, vytvářela rušivá magnetická pole, tak se observatoř přesunula do Průhonic, ale se zavedením elektrifikace železnic se musela i z Průhonic přestěhovat a postavila se observatoř v Budkově v jižních Čechách. Takže hledají se místa, která jsou co nejméně rušena lidskými vlivy, kde to magnetické pole je pouze, ty změny jsou pouze přírodního původu. No a Intermagnet patří do Mezinárodní nevládní asociace, která má zkratku JAGA, což znamená Mezinárodní asociace pro geomagnetismus a aeronomii, kde se sdružují vědci, kteří se zabývají studiem všech možných aspektů zemského magnetického pole. Jak tady je ta síť Intermagnet, vidíte, že opravdu plus minus je pokrytý celý zemský povrch. Samozřejmě v Evropě je ta síť nejhustší, pochopitelně. Bylo by potřeba trochu zahustit i oblasti, které jsou třeba v Africe, v Rovníkové a tady více na sever, ale nedá se nic dělat. Jak vypadá takový záznam zemského magnetického pole? Tohle je příklad dne, kdy bylo zemské magnetické pole klidné a vidíte, během dne a během noci jsou tady takzvané denní variace. Není to konstantní intenzita zemského magnetického pole během dne, ale mění se přes den a v noci, nicméně tyhle variace jsou víceméně pravidelné, ta křivka je hezká, hladká. Tohle je případ křivky, kdy byla geomagnetická bouře, kdy byla porucha zemského magnetického pole. Tady vidíte, jak se výrazně rozkmitala, ta intenzita se výrazně mění. Jenom tak pro zajímavost, tady je stupnice 20 nanotesla, tady je stupnice 200 nanotesla, čili tyhle ty změny jsou, ta stupnice je 10x větší než v tomto případě. Čili tyhle ty změny, ty tady nejsou v podstatě vidět. To je tenhle ten malinký tenhle. Jo? A pak se to magnetické pole výrazně poruší. Význam zemského pole, jak jsem říkal, orientace, a to nejenom orientace pro lidi, ale spousta zvířat se také orientuje pomocí zemského magnetického pole. Pak, jak jsem říkal, nebylo by zemského magnetického pole, není života na Zemi. No a magnetické pole nemá pouze ten pozitivní, kladný efekt, ale i jsou nějaké negativní dopady. A teď v rychlosti. Nejmenší forma života, bakterie, jednobuněční živočichy. Existují bakterie, které ve svém vnitřku, v té buňce, syntetizují malé krystalky magnetitu. Víme, co je magnetit? Z čeho se skládá magnetit? Kyslík a železo, oxid železa. Jo? Je to ferrimagnetický oxid železa a takhle vytváří řetězec téměř ideálně kubických krystalků magnetitu, které nějakým způsobem spojí do takovéhohle řetězce. Tenhle řetězec krystalku magnetitu, každá ta krychlička funguje jako malinký permanentní magnet. Celý ten řetězec je poměrně efektivní permanentní magnet a tyhle hloupé bakterie to využívají k orientaci svého pohybu. Žijí třeba na dně jezer, kde na dně jezer máte nejdříve takovou tu vrstvičku nějakého bahna, než je pevný sediment, pevné podloží. No a v té vrstvičce toho bahna žijí tyhle bakterie a oni nemají rádi ani moc kyslíku, ani moc málo kyslíku. Takže oni takhle kmitají v té vrstvě bahna a teď najednou přijdou do oblasti, kde už je hodně kyslíku, řeknou si, a je, to už není dobré, otočí se a zase kmitají dolů. A zase v určité hloubce kyslíku už je málo, začnou se dusit, řeknou si, je, tady nebudu, otočí se a zase jdou nahoru. A aby při tom pohybu se moc nenadřeli a nešli nějak náhodně, tak si vytvoří takovýhle magnet a pohybují se v podstatě přímo podél siločar zemského magnetického pole. Nahoru, otočka, dolů, otočka, nahoru, otočka, dolů, otočka. Pak už se vysílí, zemřou, slupka se rozpadne a tyhle ty takzvané magnetozomy, tyhle řetězce, zůstanou v tom sedimentu a jsou krásně zorientovány podle směru zemského magnetického pole v době, kdy ta bakterie zemřela.
Čili v sedimentech pak máme jakýsi magnetický záznam o směru a někdy i o intenzitě zemského magnetického pole v té době, kdy tato vrstva sedimentu vznikala. A zase celý vědní obor se zabývá rekonstrukcí magnetického pole v dávné minulosti. Jo, čili magnetické bakterie, jednoduchý, hloupý živočích a vidíte, dokáže mnohem více než kdokoliv z nás. A teď zase se pokusím vám tady ukázat na YouTube hezké video, kde takhle se pohybují chaoticky, vidíte takhle různě. To jsou magnetické bakterie bez přítomnosti magnetického pole. A když se použije magnetické pole, tak jdou všechny stejným směrem. Jdou podél siločár zemského magnetického pole. A v laboratořích lze ty magnetické bakterie krásně jakoby trénovat, nebo ne trénovat, ale nutit jim směr pohybu. Tady teď uvidíte zase hezký experiment. Vidíte, jak kvitají? Podle toho, jak v laboratoři zapli nebo přepólovali směr magnetického pole, tak v tom kapalném médiu ty bakterie kmitají z jedné strany na druhou. Magnetické bakterie. Jdeme na vyšší formu. Ptáci, konkrétně tohle je obrázek z práce manželů Vilčkových, němečtí manželé, hodně se zabývají chováním živočichů a vlivem magnetického pole na chování živočichů a červenka, drost stěhovavý a podobně. Pokus vypadá asi tak, že zavřou ptáky do klece v tmavém prostředí, neví, jestli je den nebo noc, neví, kde vychází slunce. No a pak na okraj té klece dají nějaký papír, na kterém ptáci, když jdou ven z té klece, když vyskočí na okraj, tak na tom papíře zanechají stopy. A sledují, na které straně té klece, která má z vrchu takovýhle kruhovitý tvar, na které straně je nejvíce stop. A zjistili, že nejvíce stop je vždycky ve směru magnetického pole. Ať již je to zemské pole, anebo je to pole, které vytvoří uměle v laboratoři. Takže při tom vylétání z té tmavé klece, když neměli ptáci žádnou možnost jinak se orientovat, tak se orientovali podél siločár nebo podle magnetického pole toho v tom prostředí, kde zrovna byli. Takže stěhovaví ptáci. Humři. Jedli jste humra někdy? Dobrota. Až pojedete do světa, dejte si. Humři odchycení tadyhle někde na jih od Floridy, nebo něco, jo, Florida. Takže odchycení humři a pak vypuštění buď to takhle na sever od toho původního místa, nebo na jih od původního místa. A zase vidíte statisticky, kam se snažili tyhle humři vypuštění tady, kam se snažili plout a humři vypuštění tady, kam se snažili plout. Snažili se dostat zpátky do toho místa, kde byli odchyceni. Že jo, blbé zvíře a takhle ví prostě, kudy cesta domů. Jo, takže tihle věděli, že musí plout na jih, tihle věděli, musí plout na sever. Takže je tam takzvaná geografická orientace pomocí zemského magnetického pole. No a nakonec dědičná informace. Korytnačky, želvy, karety velké. Mladé karety, které takhle, karety velké plují v Atlantiku zhruba v takovémhle, není to kruh, ale v takovém oválném, po takové oválné dráze. A zase získali populaci mladých karet, které ještě tuhle dráhu neabsolvovali. Čili neměli tu zkušenost, ještě tam v životě nebyli. A teď je vypustili na třech různých místech. A podívejte se, karety vypuštěné v téhle oblasti pluly většinou tímhle směrem, karety vypuštěné v této oblasti pluly většinou na jih a karety zase vypuštěné tady pluly většinou na severozápad. V životě tam nebyli. Číst neumějí. Kompas buzolu nemají. Mají svůj kompas nějaký. Ale jak to ty hloupé zvířata ví, že mají plout
v tomhle jejich normálním prostředí. Čili je tam nějaká forma dědičné informace. Neví se zatím, jak ta dědičnost, jaký je to mechanismus, ale něco tam prostě musí být. Takže dědičná informace, zvířata mají jakousi magnetickou mapu. Někteří vtáci nebo některé vtáky? Vtáci? Jo? Takže někteří stěhovaví vtáci, třeba když letí z Afriky do Evropy a nevyužívají trasu přes Gibraltar do Španělska, tam moc moře nemají, ale letí třeba z Egyptu směrem na Krétu a na Řecko, tak tam musí přeletět poměrně velkou část Středozemního moře a oni nejenom, že vědí, kterým směrem, ale když přiletějí na sever Egyptu, tak ví, že je čekají 2-3 dny těžkého letu, kde nemají kam si sednout. Tak oni v tom Egyptě si udělají pauzu, pořádně se nafutrují, aby měli dostatek energie a teprve po nějakých pár dnech pokračují dál. Jo, čili zase mají jakousi informaci o mapě, nejenom magnetickou, o tom směru, ale i geografickou, ví, že přes to středozemní moře potřebují dostatek energie. Takže opravdu sednou v tom Egyptě, pořádně se najedí, několik dnů mají klid a pak pokračují dál. Tak, a teď půjdeme k té další části mého proslovu. Základní informace o slunci. Proč slunce představuje výrazný zdroj efektů na zemské magnetické pole? Jednak sluníčko také potřebujeme ke svému životu, ale sluníčko má i určité negativné vlivy. Jedním z nich jsou takzvané sluneční erupce. Tady na tom obrázku, nebo na těch obrázcích vidíte erupce sluneční hmoty. Ta sluneční hmota čas od času ze slunce se vychrlí masa vysoce energetických částic, mohou to být elektrony, mohou to být protony, mohou to být neutrony. Neutrony jsou energeticky neutrální, elektricky neutrální, ty až tak moc nevadí, ale pokud jsou to protony, elektrony, tak ty jsou hodně škodlivé. Takhle vypadá díra na slunci, ze které pak ty erupce nastávají. Takhle vidíte, je to poměrně starý snímek z roku 1980, ale jak vypadá taková sluneční erupce. Teď, kdybyste si šli na YouTube nebo na internet, tak najdete celou řadu hezkých videí a tady je poslední velká slunečná erupce někdy z konce října letošního roku. Bude to v několika různých barvách a vidíte, jak z toho slunce se vychrlí velké množství vysoce energetických částí s vysokou energií a nechceme podnikatelský úvěr? To je daň, co? Tohle jsou ty reklamy. A to jsme nechtěli. Tak to tam musíme strpět. Tenhle takzvaný sluneční vítr, což je masa těchto vysoce energetických částic, která putuje vesmírem, tak může při vhodné konfiguraci orientace Země vůči Slunci může narazit do Země. Ten sluneční vítr může narazit do Země. Ne vždycky nás trefí, ale jsou určité erupce, které mohou trefit naši Zemi. Ta Zemička je taková špendlíková hlavička, jo, vůči tomu Slunci. Takže ta pravděpodobnost není až tak velká. Skutečně ne každá erupce má takzvaný geoefekt. Nicméně jsou erupce, kdy ten sluneční vítr může se strefit do Země. No a co se v tom případě stane? Jsou to energeticky nabité částice, elektrony, protony. Ty, když se setkají se siločarami zemského magnetického pole, tak jsou vychýleny ze své původní dráhy a putují podél siločar zemského pole a v těch oblastech pólů, kde ty siločary vystupují nebo vstupují do Země, tak tam se mají šanci dostat k zemskému povrchu. Kolem Země je atmosféra, plyn,
Není nějak moc hustý, ale buďme rádi, že je. No a co teď elektrony nebo protony, co když narazí do molekuly v atmosféře? Co se stane, když do vás někdo narazí, když vám nějakou vrazí? Prosím? Můžete spadnout, anebo v lepším případě zůstanete stát a se naštvete, že jo? Najednou cítíte přebytek energie a vrazíte mu ještě větší. Jo? Takže když ten proton nebo elektron narazí do molekuly kyslíku, dodá mu svoji kinetickou energii nebo část své energie, ta molekula bude v takzvaném excitovaném stavu, ale nic v přírodě nechce být ve stavu se zvýšenou energií. Základní zákon, zákon minima energie, kdy máte vy minimum energie, poloha horizontální, co nejníže. Jo? Tak molekuly kyslíku, dusíku, také, když dostanou tuto přebytečnou energii po srážce s částicemi slunečního větru, tak se snaží toho přebytku zbavit a zbaví se ho tím způsobem, že ji vyzáří ve formě světla. A to je princip polárních září, proto polárních, že je vidíme pouze v polárních oblastech. No a záře, protože to hezky svítí. Barva té polární záře záleží na tom, z jaké molekuly se ta energie světelná vyzáří a zase ty molekuly, jejich výskyt je dán výškou. Takže podle výšky nebo výška a kombinace výšky a molekuly v atmosféře určuje barvu polární záře. Na severu se jim říká aurora borealis, na jihu aurora australis, podle Austrálie. Aurora je výraz pro římskou bohyni úsvitu a boreas je řecký výraz pro severní vítr. Takhle nějak vypadá polární záře na severu, sever Finska, Norska, ve Skandinávii sever Ruska, někde z Lapunska. Hezky se to hejbe. Je to nádherné, zase na YouTube máte spoustu videí polárních září. Byl jsem několikrát ve Finsku, jezdím tam každé dva roky přednášet, zatím jsem neměl to štěstí. V Helsinkách tam je spousta světla lidského v tom městě, tam není šance to nějak moc vidět a cestovat někam jen tak naslepo a doufat, že zrovna během víkendu bude polární záře, to není úplně to pravé. Jo, ale musí to být obrovský zážitek. Můj táta zažil polární záře úplně na jihu v Antarktidě. Takhle nějak vypadá polární záře při pohledu z raketoplánu a jiný pohled zase z vesmírné stanice, kde vidíte i ty různé barvy. Takže skutečně krásný efekt, který je způsoben právě tím vzájemným působením slunce a zemského magnetického pole. Takže aktivita sluníčka v kombinaci se zemským magnetickým polem má velký význam, a to zemské magnetické pole jako takové. Orientace od malých živočichů, bakterií až po člověka. Pak existují práce, které poukazují na vliv zemského magnetického pole na střídání klimatických období. Jsou práce, které se zabývají vlivem na poslední takzvanou malou dobou ledovou. Magnetické pole přispělo k existenci malé doby ledové. Dále riziko ozáření, to bude další téma, kterému se trochu budeme věnovat. A nakonec vliv na technologie. Jak jsem říkal, sluneční vítr jsou jednak elektricky nabité částice a je tam ještě i normální záření, elektromagnetické záření, něco jako rentgenovské záření. No a když to rentgenovské záření víte, že je škodlivé i pro člověka, nikdo vás nebude honit každý druhý den na rentgen plic, protože byste byli ozáření. Vy si to nepamatujete, ale Černobyl, kdy to bylo? 87. 86. Jo? Tak chudáci ti hasiči, kteří se tam snažili uhasit ten velký požár, dostali takovou dávku ozáření, že neměli šanci.
Čili to radioaktivní záření a z toho kosmu nepřichází nic jiného, ne že nic jiného, ale kromě jiného přichází i radioaktivní záření. Dávka ozáření se vyjadřuje v jednotkách SV, což znamená sievert. Neptejte se mě přesně, jaká je definice, ale tady vidíte několik údajů, kde zhruba desetina milisievertu je dávka, efektivní dávka, kterou dostanete během běžného rentgenu plic. Jdete na rentgen plic a ozáření celého organismu, počítá se to z různých částí těla, z různých orgánů, každý orgán má jinou schopnost přijímat to ozáření, tak se to nějak navzájem váží poměrně a ta dávka celková, nebo efektivní dávka je zhruba desetina milisievertu. 3 milisieverty je roční dávka ozáření přirozená, kterou dostaneme z přírody. Prostě pohybujete se tady po zemi v určitém prostředí a ta běžná přirozená dávka je 3 milisieverty plus minus. 10 milisievertů je CT břicha. Jo, počítačová tomografie, to už není obyčejný jeden rentgenový snímek, tam vás nasnímají několikrát, aby mohli z toho poskládat jakýsi třirozměrný obrázek. No a tam dostanete dávku zhruba 10 milisievertů. 50 milisievertů je limit pro dávku z ozáření pro pracovníky, kteří pracují v radiačním prostředí. Takže tohle jsou takové, řekněme, bezpečné dávky. 100 milisievertů je už zvýšené riziko rakoviny, prokázáno statisticky, a 500 milisievertů způsobuje krátkodobé změny krevních buněk. Takže tohle už jsou dávky nebezpečné. Jo, čili několik údajů. A teď vás napadne, poletíte letadlem Amsterdam, San Francisco, letadlo letí polární oblastí, která je otevřená, tam je ta díra, tam můžou přicházet k zemskému povrchu částice slunečního větru, tam může přicházet záření ve větší míře. Jestli pak nedostanete dostatečně velkou dávku nebo nebezpečně velkou dávku ozáření, ano, jsou modely, které počítají, že by to bylo hypoteticky možné a během největší takzvané sluneční události, někdy před nevím kolika lety, tak ta dávka by byla na úrovni nějakých 200 milisievertů, jestli si dobře vzpomínám. Nicméně běžný let, žádné nebezpečí vám nehrozí. Tady je srovnání model, není to měřeno, je to model, rovníková oblast, polární oblast a teď v období solárního maxima je tlustá čára a v období solárního minima je ta přerušovaná čára. A vidíte, jak s výškou, jak stoupá dávka z ozáření, kterou dostanete v těch jednotlivých obdobích a v jednotlivých oblastech. Čili led ve výšce zhruba 12 km v polární oblasti, v době slunečního maxima to bylo asi 5 mikrosievertů za hodinu, 9 mikrosievertů za hodinu v době slunečního minima. Jedna sluneční erupce představuje 20 mikrosievertů až 1 milisievert. A typická celková efektivní dávka během transatlantického letu je kolem 50 mikrosievertů, nebo řekněme několik desítek mikrosievertů. 50 milisievertů, tisíckrát více, je ten limit pro pracovníky v radiačním prostředí. Nicméně posádky letadel, je to u nich měřeno a za rok nebo nesmí překročit určitý limit. Jakmile se blíží dávka z ozáření určitému limitu, musí být nějaké období buď to létat jinými oblastmi nebo být na zemi. Informace od kapitána Air France. To nejsem já, ale to mi řekl. Jo? Posádky letadel jsou normálně v běžném provozu za rok vystaveny dávce 2 milisieverty. Mnohem méně než 50 milisievertů, nicméně je to sledováno a zatím nejsilnější jev byl v únoru 56, kde odhadem ta dávka by byla 10 milisievertů za hodinu. Čili tady za ten jeden let, který trvá více než 5 hodin, už by byla překročena bezpeční dávka. Tak a poslední, kolik je hodin? No, hezky. Vliv na technologie. Ta geomagnetická bouře v podstatě se nám takhle nějak rozkmitají ty siločáry zemského pole. Když do nich narazí ty částice slunečního větru, tak se rozkmitají
siločáry zemského magnetického pole a dynamické magnetické pole může v dlouhých vedeních elektrických indukovat dodatečný elektrický proud. To je ve stručnosti princip toho negativního vlivu. A co nám představuje dlouhé vodiče? Elektrická vedení na dlouhou vzdálenost, několik stovek kilometrů, ropovody taky. Jsou to roury, kovové, to jsou elektricky vodivé materiály. Jo, čili ropovody, plynovody a elektrická vedení. A tady vidíte příklad někde ze severu Finska. Na ropovodu během geomagnetické bouře byly indukovány dodatečné proudy až 30 ampérů. V elektrických vedeních to může být taky kolem 30 ampérů, může to být 10 ampérů na fázi. A když máte třífázové vedení, tak to vynásobíte třemi, tak máte až 30 ampérů na vedení. Čili to jsou ty negatické jevy, protože jsou známí už od 19. století, kdy lidi si všimli, že během určitých období telegraf buď to nefungoval, anebo fungoval, aniž byl vůbec zapojen na zdroj elektrické energie. Říkali tomu, že je poháněn sluneční nebo nebeskou baterií, nebo kosmickou baterií. A 13. března 89 byla velká magnetická bouře, kdy v několika vteřinách skolabovala rozvodná síť elektrická v Kanadě, síť společnosti Hydro-Québec, a během několika vteřin byl velký blackout a po dobu 9 hodin zhruba 6 milionů lidí bylo bez elektřiny. Nebo trvalo 9 hodin, než to zprovoznili. Takže bylo to způsobeno tím, že ochranné prvky v transformátorových stanicích a v elektrárnách téhle sítě při tomhle přepětí prostě vyply a pak to byla kaskádovitá reakce. Jeden článek to vypnul, byl větší nápor na další článek, ten to vypnul a opravdu během několika vteřin celý Quebec zhasnul a 6 milionů lidí bylo bez elektřiny. Takže není to legrace. Buďme rádi, že máme zemské magnetické pole, protože nás chrání proti tomu ozáření. Kdyby nebylo, tak během několika, možná desítek let, možná stovek let, zmizí atmosféra, bude vybombardována těmi energetickými částicemi, nebude tady. No a na druhou stranu musíme si být vědomi toho rizika těchto negativních jevů. Tak, a to je z mé strany všechno. Teďko nastal prostor pro dotazy. A ptejte se. Nestyďte se, žádná otázka není hloupá, pouze odpovědi mohou být hloupé. Vondra, aké jsou hraničné hodnoty magnetické indukcie, které dokážeme merať laboratorně hore aj dole? Na toto by vám odpovedal kolega, který je zodpovědný za prevádzku laboratoria v Budkové, observatoria, ale ty hraničné hodnoty, jej. Ale nedostal s těma. Najdem to. Milinka, podíváme se. Intermagnet. Zatím přemýšlejte o dalších otázkách. Nebudu teď ztrácet, když tak až skončíme, tak chvilinku počkejte, já se to pokusím najít, ale bude to tak na úrovni kolem nanotesla.
Jo, bude to nějaká desetina nanotesla nebo něco takového. Pokud si dobře vzpomínám. Ale podívám se na to, najdem to. Nechci teď zdržovat zbytečně ostatní, jak to hledám. Takže někdo další. Já se omlouvám, jestli ten dotaz je debilní, ale jedná se o tu depolarizaci země koule. Já jsem čet, je to asi možná 10, 20, 15 let, nevím přesně, že už je to 20 kilometrů na obvodu země. Obvod země je asi 45 tisíc kilometrů, že jo? Takže to je nic, jako je to málo. Ale že v té době už tedy byla ta odchylka toho severu, nebo ta depolarizace, nebo začátek depolarizace těch 20 kilometrů. Nevíte, kolik to bylo teď? Já bych nedělal závěry takhle ve smyslu absolutních čísel, ale protože museli bychom uvést, za jaké období to bylo těch 20 kilometrů. Ale když si vzpomenete na tu mapku, jak jsem ukazoval, od roku 1800 a něco do roku 2005, to bylo mnohem více než, řekněme, 20 kilometrů za rok. Jo? To bylo tam několik tisíc kilometrů. Já se domnívám, že ta odchylka je více než 20 kilometrů za rok. No. A přitom tamhle ten pohyb toho pólu, to je v klidném období, ne v období, kdy to pole v podstatě přechází do jiné polarity. Ten říp, jak jste o tom mluvil, ten magnetismus na tom řípu, to je taky tak vyše půl století, co jsem tam byl a nefungoval mě kompas. Tak jsem se domníval, že ten kompas je špatný. Ne, kompas je naprosto v pořádku. No. Kompas vám fungoval, akorát ten říp v sobě, v tom geologickém podloží, v horninách, obsahuje hodně magnetitu a ten magnetit funguje jako permanentní magnet, nebo ta masa horninová funguje jako permanentní magnet, která přidává k tomu zemskému poli lokálně další své magnetické pole, které deformuje to globální zemské pole. Takže ano, prosím. Víš se, jak se orientují třeba lososy a... Těch živočišných druhů, které využívají zemské pole pro svou orientaci, je celá spousta. A dělá se výzkum třeba na krtcích. Holuby, pstruzy, co vím, co jsem slyšel přednášku, to dělá kolega z přírodovědecké fakulty tady v Praze na Albertově. Ano, krtci, ano. Tak oni dělali třeba na holubech a holub vím, že má v zobáku, tady v zobáku má malinký kousek magnetitu, jo, malinký krystal magnetitu, který v magnetickém poli se natáčí. A to pouzdro toho magnetitu je inervováno. A jak se ten krystal magnetitu snaží natočit, tak tlačí na nervová zakončení na jedné nebo na druhé straně a to v podstatě vnímá to zvíře. Jak je to u úhoru nebo u lososu, netuším, ale určitě je i na tohle docela intenzivní výzkum. Stačí se podívat na internetu magnetická orientace lososy a vsadím se, že najdete informaci. Prosím. Nevím, ještě jsem krtka neměl v ruce, ale bude to něco velmi podobného. Jo? Buď to má ve svém těle malý kousíček magnetitu, který při tom svém natáčení se jako střelka kompasu tlačí na nervy. A druhý mechanismus, se kterým se pracuje, nebo hypotéza je, podél nervových vláken máte jonty různých prvků. A ty jonty jsou rozděleny. Pozitivní jonty jsou třeba z jedné strany toho vlákna a negativní jonty jsou z druhé strany toho neuronu. A v tom magnetickém poli může nastat přeskupení těchto jontů a to je zase jakási chemická nerovnováha, kde to zvíře se snaží dostat do prostředí, aby se mu to dostalo zpátky. To jsem ještě neskoušel. Tamhle vzadu a potom.
Já bych se rád zeptal na takovou velmi jednoduchou věc. Je to jednoduchý a ta odpověď bude asi velmi těžká. Jakým způsobem ovlivňuje magnetické pole veškeré naše chemické reakce? Obecně je známo, že všechny atomy, když se mají spojit a vytvořit molekulu, musí se dostat do stádia takzvaného volného radikálu. Znamená to tedy, že to jsou paramagnetické látky, ty se nějak orientují v prostoru a tím pádem se ptám, bylo v tomto ohledu něco děláno nebo ne? Je to v souvislosti s tím, že jsem kdysi dávno dělal v Ústavu leteckého zdravotnictví a tam byly zajímavé výsledky z orientace pilotů, když se dostali do vývrtky a bylo to v oblasti nad severním polárním kruhem. Tam ty změny a reakce těch pilotů byly skoro diametrálně jiný, než byly reakce normálně, ať už na trenažeru nebo ve vzduchu tady. Děkuji. Myslím, že jsem pochopil podstatu otázky a odpověď mám velmi prostou. Nevím. Nevím. Opravdu nevím. Chtělo by se zeptat fyziologů, lékařů a podobně, že jo? Nevím. Prostě nebudu si vymýšlet, nebudu vařit z vody. Nevím. Kolikrát řeknete, když vás zkouší ve škole, nevím, upřímně. Jo? A upřímně přiznáte, jo? Není to žádná ostuda? Ne, opravdu nevím. Ještě tady bylo, myslím. Máte názor na průtikový jav? S proutkaři mám dokonce vlastní zkušenost. Byl jsem k tomu hodně skeptický. Upřímně řečeno, po zemi chodí spousta podvodníků a šarlatánů, kteří vám budou tvrdit cokoliv, jenom aby z vás získali peníze. A já měl podobný přístup k proutkařům, protože jsem si nedovedl představit mechanismus, to silové působení, které by ten proutek vohlo. Ale před 2 lety na zahrádce jsem měl proutkaře, který hledal, kde má vrtat studnu, a viděl jsem, jak opravdu ty 2 tyče, neměl klasický proutek tu virguli, ale měl 2 takové tyče vohnuté, a na jednom místě se mu to takhle krásně, prostě mu to zakmitlo. A já mu říkám, pro Boha, neříkejte mi, že to opravdu takhle prostě to funguje, já jsem fyzik povoláním, já na to nevěřím, půjčte mi to. Tak mi to půjčil a já jsem kráčel takhle všude možně po té zahrádce, nikde nic, jenom na tom místě, kde jemu i mně, zdaleka ne tak silně, ale taky se mi jako ty tyče trochu hnuly. Jo, nebylo to tohlensto, ale bylo to, řekněme, takhle. Jo, takže věřím, ano, že ten jev existuje, nedokážu si to vysvětlit, ale pořád si troufám tvrdit, že je pouze malé procento lidí, kteří jsou natolik citliví, že u nich ten jev skutečně funguje. Jo, ale 90%, možná ne všech proutkařů, ale 90% lidí na to nereaguje. Něco podobného. Před pár lety jsem měl velmi podobnou přednášku během nějaké konference na Slovensku ve Zvolenu. Bylo tam pár lidí z normální veřejnosti a klid, po přednášce žádný dotaz. Já už jsem si balil věci a pak 5 dam kolem mě. Já jsem si říkal, pro Boha, že už nejsem nejmladší, ani nejsem žádný George Clooney. A ty dámy se mě ptaly, pane doktore, my jsme si teď koupili takové ty madrace s permanentními magnety a bylo nám řečeno, že budeme mít mnohem kvalitnější spaní. Co si o tom myslíte? Podívejte se. Tělo je protáhlé v tomhle směru. Ty hlavní cévy jsou v tomhle směru. V těch cévách koluje krev. V té krvi máte červené krvinky, na ty se váže železo, jonty železa. Čili vy si můžete ten tok krve představit jako elektrický proud. To se dokonce měří, jo? To je prostě EKG. Elektrický proud, který je hlavně podél tohohle směru. Když ten vodič budete mít kolmo na siločáry zemského magnetického pole, tak na ten proud působí Lorentzova síla, která ho bude deformovat. Když to budete mít podél siločár, žádná síla na něj nepůsobí. Takže ten mechanismus si jako fyzik dovedu představit. Ale zase spousta lidí na to není vůbec citlivých. Jenomže, když jdete s nějakou nemocí k lékaři a on vám řekne, tady je lék, vemte tohle,
tak 20% úspěšnost bude mít hroznový cukr. Jo, placebo. Takže věřte tomu a víra vás uzdraví. Dobře, když se vám spí lépe na tom madraci, buďte rádi a klidně spěte. Ale když vám přijde, jo, totéž, když vám přijde šaman do ložnice a bude mít krabičku, kde budou blikat tři ledky, červená, žlutá, zelená, bude chodit po ložnici a řekne, babi, tady jak máte postel, tady máte zónu negativní patogenní energie, geopatogenní zónu, jo, tady vám vyzařuje negativní energie, určitě máte noční můry, když tady spíte, že jo. A babička přikývne, jo, protože každý starý člověk už má špatné spaní, jo. No a tak on jí napíše fakturu na 5000 a poradí, přesuňte si postel a takhle si ji otočte, dejte si do tohohle rohu a budete dobře spát. A babička spokojená opravdu měsíc bude lépe spát a pak bude zase spát špatně. Jo? Čili víra dokáže uzdravovat. Ano, mohou být extrémně citliví jedinci, kteří, když budou spát východozápadním směrem, čili kolmo na siločary zemského magnetického pole, mohou to vnímat negativně. Dovedu si ten mechanismus představit. Jestli byl potvrzen, zase nevím. Jo, nečtu zdaleka všechnu odbornou literaturu, ale ten fyzikální mechanismus bych si dovedl představit. Jestli je to statisticky potvrzeno, netuším. Ještě tamhle vzadu. Moment, ještě tam bylo dřív. Pak bych se rád ještě zeptal, existují telurické proudy? Jaké? Telurické. Ano, telurické proudy, ano. Telurické proudy se vyskytují vždycky podél vodních cest. Ano. I pod našima nohama jsou drobné pramínky, které různým způsobem tečou a za určitých podmínek vedou někdy poměrně velký proud. Ano. Tyhle ty pramínky totiž jsou schopny indukovat na úrovni toho zahnutého drátu a ty dráty se potom překrývají. Tímhle tím způsobem se vysvětlují ty změny v oblasti, kde se ty dva telurické proudy stýkají a tím pádem tam se předpokládá, že když se vykope studna, takže ze dvou stran by do nich ve své podstatě natýkalo. Je to možné. Je to možné. To je to, co je známý. Je to možné. To se někdy zabýval kdysi dávno. Je to možné. Moudrejma, chytrejma stavbama v podobě egyptských pyramid, tak je to možné, zjistí, že ve své podstatě ty pyramidy byly postaveny na úrovni telurických proudů. Tam bych si dovolil pochybovat. Ty pyramidy jsou práce, které prokazují, že pyramidy byly orientovány podle magnetického pole Země v tom období, kdy byly stavěny. To je docela dobře potvrzeno tohlensto, takže tam bych s těmi telurickými proudy byl opatrnější, ale obecně ano, telurické proudy jsou významné, mohou hrát roli. Proč ne? Jo, ale ty pyramidy tam spíš bych se přimlouval k orientaci, buď to podle slunce nebo podle kompasu. Skutečně magnetická orientace. Jistě, samozřejmě, ale jsou tyhle ty megalitické stavby jsou na telurických proudech. Skoro pravidelně, kde se ty telurické proudy protínají. Pokud je to možné, měřený, tak... Ale nemám s tím zkušenost. No, dobře, děkuju. Ano. Já jsem četl o existenci pásu. Teď nevím, jestli použiju správný název Curieho pásy a Hofmanovy pásy. Ve vzdálenosti asi 4 nebo 5 metrů. A že to má i vliv na různé stromy, na rododendrony a podobně. Já jsem se chtěl zeptat, nevím, jestli to má existenci s magnetickým polem? Nevím, opravdu. To slyším, jako jméno Curie, to mi něco říká, existuje Curieho teplota, Curieho hloubka, ale to je něco jiného a Curieho nebo Hofmanovy pásy, nevím, skutečně nevím. Nevím. No, nevím, skutečně nevím. Ne? Ten se týká přímo toho, co jste ukazoval na obrázcích. Jednak mě zaujal obrázek záře z výšky, z družice. Proč je to takhle do kruhu? Proč to není
proč to není vlastně na tom magnetickém pólu? Ono to je do kruhu, protože když si představíte ty siločary zemského magnetického pole, jak jdou v té polární oblasti, kde vystupují nebo vstupují do Země, tak oni vlastně opisují jakoby povrch trichtýře. Jo, představte si trichtýř. Jo, trichtýř, takhle, zužující se trichtýř. A když něco ze zhora narazí v určité výšce do toho trichtýře, tak to narazí na kruhovou... Ano. Jo, ten průsečník toho... Není to bod. Není to bod, je to, ano, je to po obvodu toho trichtýře. Jo, proto to má, tomu se říká ring currents, takže proudové prstence. Má to skutečně tvar prstence, když se na to díváte ze zhora. A je to vyloženě tím, že prostě ty siločáry mají takový jakoby geometrii trichtýře. A druhá otázka, jak jste ukazoval ten záznam změření magnetické bouři, tak tam byly dvě křivky a vy jste mluvili jenom o jedné. Jedna křivka byl skutečný záznam, takový rozkmitaný, a ta druhá křivka to bylo jenom vyhlazené. To byl jakoby, se vyhladily ty anomálie, dělá se to metodou klouzavého průměru, protože... Ta druhá byla symetricky také rozkmitaná, ano. Ale jinak. Jo, to je... Takhle byl jedna, od té horní jste. Už vím. Magnetické pole, intenzita magnetického pole je, mládeži, co? Má tři komponenty, je to vektor. Jo, vektor má tři složky. A měří se všechny tři složky, ale z pravidla se zobrazují dvě složky. Vertikální, a z těch dvou se spočítá průměr do horizontální roviny. Takže z pravidla se zobrazují dvě komponenty, které stačí pro tu reprezentaci. Takže jsou to proto dvě křivky. Takže jestli je to všechno, tak děkujeme za podnětné dotazy a panu doktorovi. Já bych měl otázku, jestli by mohlo magnetické pole někdy selhat. Nebo jestli by mohlo... Protiotázka. A proč by nemohlo? Ale není to tak, jak ve filmu Jádro. Jo, to byl sci-fi film a to nefunguje takhle, jo, ale je to pouze rozpohybovaná hmota, která má obrovský moment setrvačnosti. Ale může se klidně stát, že ty hnací mechanismy, což je hlavně termální konvekce, jo, rozdíl v teplotách, převod tepla mezi různými vrstvami, že to časem prostě ta energie dojde, ale to, jestli to bude někdy, toho se určitě nedožijem, ani naši vnuci ne. Ano, já vám děkuji taky za pozornost, nikdo neusnul, nezachrápal. Mládeži, učte se, ať máte pořádné platy, ať to já mám na důchod, jo? Musíte dělat na naše důchody.